More, ale teď už jsme nasraný more všichni. Já jsem nasraný, mě teď on chcance. A Ferko, ty jsi taky nasraný, nebo ne? More, já jsem nejvíc nasraný, more, to zajde tohle, more. More, když se Ferko nasede, tak to je pak pruser. Co more, ty tomu děláš, když někdo, když se nasraný? Co? Daj ty bomby, lítaj! To sude. Nechcete zažít, to more, nechcete sude, lítaj. A víte, proč jsme nasraný, more? Protože ten rasismus, ten je úplně všude. Yeah. More, ten se brouzdí všude, more, ale hlavně už se dostal, more, i na nějakou tu dopravní, more, situaci. More, jo. Pojďte se, kluci, pojďte se. Ten. Co to je toto? Pojď se. Pojdej. Co to je? More. More, vidíte to? Vidíte to? More, co to má znamená? Já se to nelíbí tohle. Bílí, more, si hrajou. Mají baráček, autičko, hrajou si bílí. More, a my? Černý, more, co? Co to má znamená, more? Makaj? Akujou, more. Od bílýho hrajena. Teď si si kopej. Vyskudu, more. A my makáme. Tady ty jdeš, more, já jsem nasáhnem. Černý, more. More, co je tohle to za rasismus? Já vám říkám, more, my proti tomu zasáhneme. Naše menšina, menšinová většina. Jde teďko právě hned to zasáhnout a my to na svoje vlastní německé náklady podle zákonu jdeme stáhnout. Protože tady ty značky už tady nebudou v Čechách. Nebudou. Nebudou. Taky no, samozřejmě. A to, to musíme my pracovat, jo? To jsou nás jako my, jo? More, víš co? No. Víš co? My ukážeme, že my umíme zamět. No jo, a jo, my jo, more, pojďte, more, jdeme teď, jdeme hned, more. Ne, more, jsme tady, začínáme. Dáváme tady tu značku, ta nás jako hodně sile. Ty vole, fazeně, čapeš po hlavě. No dělej, ti říkám, more. Jako co si dám, hejbe. Ty od hove, to si to napal. Všecko tady musím dělat já. More, musíš všecko sundat, protože nic nechceme, aby tady zůstal. Ty rasisti jsou všude, všude. Ale maky už tady, to nejde. Co tam děláš? Proč jste mi dali zde zavej klíštoři, co to nejde tohle? Jak to mám udělat? Nechceš já Memore, policajti, policajti! Jasko, sorry, sorry! Memore, memore, já nikam nejdu, ne, nejde! Memore, já, ne, nejde! Já nechci za Vasilem, já nechci za Vasilem, to bude zase bolet! Všecko mě bude bolet! Pomoc! Kluci, jak jsme domluvili Pepího, o ničem netuší. Dejte mu bubičky. 3-4 mrdy, vole. Pepíno, užij si to, jo. Já už nejsi to lochu! More, já nechci to lochu, tam je auto! Jo, někdy to natáčení je drsnější. Pepo, bude to jak se mě. No, jak se mě, jak se jmenuje ten? Ale prejo, to bude jak se mě, jdeme ještě jednou, jo? Jo, jo, ale...